Dobrý den, dámy a pánové. Mé jméno je Tomáš Sadílek a já vás vítám na další přednášce Botanické zahrady Praha. Během celého cyklu, který pomalu končí, se dozvídáme tajemství ze světa botaniky a dnešním přednášejícím je pan doktor Pavel Sekerka, který nám poví něco o pivoňkách. Svou přednášku představil jako pivoňkovou osvětu. Je to jednoznačně odborník, který se věnuje pivoňkám jak u nás, tak i například v botanické zahradě v Průhonicích. Ještě než mu předám slovo, a tímto zde vítám, tak bych vás chtěl seznámit s pravidly této přednášky. Poprosím, abyste měli po celou dobu vypnuté mikrofony i kamery. V případě jakýchkoliv dotazů neváhejte využít prostředí chatu. Otázky potom budou přednášejícímu předneseny na konci a pak je zodpovíme společně. V případě, že byste chtěli se podívat na přednášku ze záznamu, tak vás upozorňuji, že tato přednáška je nahrávána a bude potom zveřejněna na kanálu YouTube. Sledujte tedy proto na naše sociální sítě a náš web a přednáška a naše přednáška vás a naši přednášku se tam budete moct pustit. V tuto chvíli mi nezbývá nic jiného, než předat slovo Pavlovi Sekerkovi a ještě bych chtěl poděkovat našemu generálnímu partnerovi Hyundai, díky kterému tyto přednášky můžeme poskytovat zcela zdarma. Pane Sekerko, dobrý den. Já už tedy pomalu spustím prezentaci. Doufám a věřím, že si všichni užijeme. Dobrý den, dámy a pánové. Já vás vítám v přednášce, která bude věnována pivoňkám. Ta přednáška je rozdělena do několika bloků. V prvním bloku se seznámíme s planými druhy a s přírodou a s lokalitami, kde ty pivoňky můžeme najít. Druhý blok se bude věnovat historii šlechtění. Pak se seznámíme s českými odrůdami pivoněk a nakonec si řekneme něco o tom, jak se pivoňky pěstují. Pivoňky se řadí do čeledi pivoňkovitých. V této čeledi je pouze jeden rod, rod pivoňka. Dokonce k tomuto rodu nejsou ani žádná synonyma, takže ten rod je stálý od té doby, co ho Linné popsal. Rod pivoňka je charakterizován tím, že má velké květy, které mají kalich a korunu, mají velké množství tyčinek a několik pestíků. Listy jsou velké, zpeřené či hluboce dělené. Pivoňky nemají palisty. Jsou to rostliny, které jsou jednodomé, takže v květu máme tedy jak samčí, tak samičí pohlavní orgány. To je asi taková ta základní charakteristika. Dlouhou dobu byly pivoňky řazeny do příbuzenstva pryskyřníkovitých, ale molekulární analýzy ukázaly, že patří mezi lomy kamenovité nebo lomy kamenotvaré rostliny, čili do jiné vývojové větve. Pivoňky jsou rozšířeny na severní polokouli, žádný druh nezasahuje na jižní polokouli, přičemž dva druhy nám rostou v Severní Americe na západním pobřeží a ve skalistých horách. Centrum vývojové je jednak ve Středomoří a potom v Číně. Ve Středomoří a na Kavkaze se jedná především o bylinné pivoňky a v Číně je vývojové centrum dřevitých pivoněk. Pivoňky se dělí na tři sekce, přičemž ta první sekce Onaepia zahrnuje pivoňky, které rostou v té Severní Americe. Jsou to dva druhy, Peonia brownii,
kterou máte na obrázku, a Peonia californica, která je jí hodně podobná, ale je vyšší a začíná výrazně dřív rašit. Také Peonia californica je druh teplomilný, který vlastně u nás nejde venku pěstovat, protože vymrzá. Peonia brownii je druh, který roste relativně vysoko v horách, takže snáší i nízké teploty kolem minus 25 stupňů, ale má velký problém s podzimními dešti, takže u nás je to rostlina, která roste v zahradách velice špatně a je potřeba ji pěstovat ve sklenících. Dřevité pivoňky rostou v Číně a dělí se na dvě skupiny. Skupina vaginaté jsou takové ty klasické dřevité pivoňky, jejichž hybridy znáte, že se pěstují v zahradách jako Peonia suffruticosa, ale Peonia suffruticosa není čistý druh, je to hybrid teda starý několik tisíc let. Ty původní mateřské druhy jsou ale velice vzácné v přírodě a prakticky se nepěstují. V kultuře se setkáme vlastně jenom se dvěma planými druhy dřevitých pivoněk z této podsekce, a to z Peonia roky, která se vyznačuje tím, že má velké skvrny na bázi korunních lístků, a potom Peonia ostý, která se liší s růstem. Ty keře jsou takové užší, méně se větví a má velké bílé květy. V kultuře je asi nejznámější odrůda Fengdan Bai, která je ale odvozená právě od Peonia ostý. Čili tohle jsou ty mateřské druhy a jejich křížení ještě s dalšími druhy, které teda neznáme z kultury, vznikla Peonia suffruticosa, čili to, co se pěstuje v Číně po 2000 let. Druhou skupinou dřevitých pivoněk jsou pivoňky podsekce delavajané. Jsou to pivoňky, které mají na tom letošním růstu několik květů. Ty předcházející skupině měly pouze jeden květ. Ty květy jsou drobnější, jsou mírně sklopené směrem k zemi. Tahle ta sekce byla popisovaná podle rostlin, které se během 19. století dostávaly do Evropy, takže bylo popsáno kolem asi pěti druhů podle barvy květu a celkové velikosti rostliny. Ale ukázalo se, že vlastně všechno to je jenom variabilita jednoho druhu a jako správné jméno bylo zvoleno Peonia delavayi. Ona může mít květy červené, žluté nebo bílé a právě proto byla dříve popsána jako několik druhů. V této podsekci je ještě potom jedna pivoňka, Peonia dudlový, která je mohutnější, liší se tím, že mívá jeden nebo dva pestíky. Takže zatímco Peonia delavayi těch pestíků mívá víc. Na tomto obrázku vidíte takovou klasickou lokalitu Peonia delavayi, což jsou listnaté keře, řídké listnaté stromy, lesy. A tady vidíte pohled na Peonia delavayi s nějakým nízkým pěništníkem v Jinanu v Číně. Teď se přemístíme do Evropy, do té největší sekce, kde jsou všecko bylinné pivoňky. Sekce se jmenuje Peonia, nebo podle starého dělení Peon. Pro tu sekci je charakteristické, že tedy jsou to byliny, které mají vzpřímené stonky, květ
má disk, na kterém jsou medníky. No a jsou asi takové ty základní znaky. Tahle ta sekce se dál dělí na několik podsekcí a to dělení se poměrně výrazně měnilo, zvlášť u některých druhů, o kterých si později řekneme, které nebylo jisté, do které skupiny patří a který znak je ten nejdůležitější pro to, aby se rostliny rozdělovaly do těch jednotlivých podsekcí. Původní dělení bylo podle architektury listů, čili podle toho, jak listy jsou dělené na kolik úkrojků a na kolik lístků. Dnes se ukazuje, že toto dělení není to přesné a jako základ se bere jednak tvary kořenů a potom právě architektura květu. Ta první podsekce, podsekce peonia, podle Sterna dissectifolia, se vyznačuje tím, že kořeny vyrůstají relativně tenké, ale potom hlízovitě stloustnou. Si to pak ukážeme na některém z dalších slajdů. Taková typická zvláštní pivoňka z této sekce je peonia tenuifolia, pivoňka tenkolistá, která je rozšířená od Balkánu po stepy v Rusku a také roste na Kavkaze. V rámci tohoto druhu je uznáno několik poddruhů. Někteří autoři je dokonce popisovali jako samostatné druhy. Od sebe se ty poddruhy liší šířkou jednotlivých úkrojků, ale ono, když člověk je na některých bohatých lokalitách na Kavkaze, tak vlastně zjistí, že by v té jedné lokalitě našel všechny ty poddruhy, všechny ty charakteristiky pro všechny poddruhy, takže víceméně to dělení nemá smysl. Tadyhle vidíme fotografii, jak vypadá takový porost peonia tenuifolia ve středním Rumunsku, kde je jedna lokalita hodně vzdálená od ostatních lokalit. Vidíme, jak raší jednak purpurově, jednak zeleně a mezi tím nám kvetou hlaváčky, které mají velice podobné listy, proto se taky někdy říká, že to jsou pivoňky jako Adonis peony, takže pivoňka hlaváčková v angličtině. Tadyhle je tedy, když se podíváte přesně na ten obrázek, tak vidíte, že ty rostliny jsou v řadách, protože tam byla posilovaná populace a to vysazovali do řad místo, aby vysazovali nepravidelně. Ještě se vrátím zpátky. Od této pivoňky je někdy od 18. století známá její plnokvětá varieta, či plnokvětý kultivár, který je velice oblíbený a poměrně často se pěstuje. A v současnosti se objevují ještě další odrůdy, které se odlišují buď růžovými nebo bílými květy. Další pivoňka této sekce je pivoňka lékařská. Pivoňka lékařská je druh, který se vyskytuje v Evropě, má hodně členěné listy a dál se dělí na několik poddruhů. Pivoňka lékařská je také velice stará zahradní rostlina, která se pěstuje minimálně od gotiky, proto ji také vidíme na starých gotických obrazech. Tadyhle máme jeden z těch gotických obrazů od hornorínského mistra. Je to obraz, česky se mu říká Rajská zahrada, a je to obraz, který nám ukazuje vlastně, jaké rostliny se v té době pěstovaly v zahradách, a vidíme, že úplně ve středu dole máme pivoňku lékařskou. Kromě pivoňky lékařské tam najdete kosatce, jahodník, sněženky a mnoho dalších rostlin. Pivoňka lékařská
jako nominátní poddruh roste v Alpách a přechází do Pátské nížiny, roste ve Švýcarsku. Směrem na západ se rostliny celkově snižují a mají trošku jinak chlupaté listy. A tyhle ty rostliny jsou popsány jako samostatné poddruhy. Peonia hutý roste od přímořských Alp po hranice mezi Francií a Španělskem. Tady jsme viděli její lokalitu v přímořských Alpách a vykopanou rostlinu, kde právě vidíte, jak ty kořeny postupně tloustnou, což u jiných druhů pivoněk není, protože u nich naopak ten kořen je takový řepovitý, že nahoře u pupenů je skoro nejširší a směrem dolů se zužuje. Peonia hutý je docela zajímavá tím, že vyhledává specifické lokality, a to mírně zpevněné kamenné sutě. Prakticky ji jinde nenajdete, zatímco nominátní podruh a ještě Peonia officinalis subspecie italica rostou na okrajích lesů, na vysokohorských loukách a víceméně na celé řadě stanovišť, tak tahle ta pivoňka je takto specifická a velice podobně se chová ještě další podruh, a to je podruh mikrokarpa, který roste ve Španělsku. Tady vidíte takovou charakteristickou lokalitu toho druhu a zase suťový svah a na jeho okrajích nám roste tenhle ten podruh pivoňky lékařské. Do skupiny pivoňky lékařské patří ještě Peonia banatica, která se vyskytuje na pomezí mezi Maďarském, Srbském a Rumunském, takže v bývalém Banátu. A je to rostlina, která je v přírodě velice vzácná a je tedy na evropském červeném seznamu a je chráněná Bernskou konvencí i Naturou 2000. Od zbývajících podruhů této skupiny se liší tím, že má listy méně dělené do méně úkrojů. Dalším druhem je pivoňka cizí, Peonia peregrina, která roste na Balkáně, má několik lokalit v Itálii a potom roste na Malé Asii. Je to druh, který je také velice dlouho v evropské kultuře ve střední a západní Evropě. Do kultury se dostává v období tureckých válek, kdy samozřejmě kromě vojáků také chodí diplomaté a chodí obchodníci a ti nějakým způsobem buď darují anebo prodávají rostliny. A takhle se dostává do botanické zahrady ve Vídni celá řada rostlin. Nejznámější samozřejmě jsou tulipány v tuto dobu, ale kromě tulipánů je to žlutě kvetoucí růže, rebarbora a potom samozřejmě tady pivoňka cizí. A tudíž tahle ta pivoňka je známá v Evropě, obchoduje se s ní a v Evropě se pěstuje, nebo tedy v západní a střední Evropě. Ona má trošku jiná barviva v květu, takže ty květy mají takovouhle svítivě červenou až oranžovou barvu a pokud se používá v křížení, tak nám dává korálové odstíny u hybridů. Další velice vzácný evropský druh je pivoňka parnaská, která roste
pohoří Parnas a Helikon v Řecku. A je to pivonika, která má ze všech druhů pivoněk nejtmavší květy. U nás relativně dobře roste. Všechny ty bylinné pivoňky, o kterých jsme si zatím povídali, jsou rostliny, které v zahradách rostou bez větších problémů. Přírodní stanoviště se máme na fotografii. Jsou to takové ty volné plochy mezi jedlovými porosty. Dostáváme se do další podsekce, podsekce foliaté, což jsou rostliny, které mají málo dělené listy. Taxonomie téhleté skupiny se velice v poslední dobou měnila. Hlavně do toho zasáhli čínští autoři, kteří do jednoho druhu, a to do Peonia daurica, sloučili prakticky všechny kavkazské rostliny, které dřív byly považovány za samostatné druhy a ještě doteď se i jako samostatné druhy někdy prodávají, či se o nich jako o samostatných druzích píše. Sovětští a později ruští a gruzinští autoři, ale tohleto dělení neuznávají. Ono je to tím, že vlastně každé to údolí v Kavkazu nebo každá ta kavkazská oblast má pivoňky, které jsou charakteristické jak s růstem, tak oděním listů, tak oděním pestíků. Ale pak samozřejmě záleží na tom, jak tyhle ty znaky vážíme. Jestli tedy je budeme brát jako podruhy, variety, anebo samostatné druhy. Takovou samostatnou skupinou, skupina abováta, jsou druhy, které rostou ve východní Asii. Rostou kolem Amuru, kolem Vladivostoku, zasahují do Číny, Koreji, Japonska. Jsou to rostliny, které jsou buď tetraploidní nebo diploidní, takže některé jsou větší, některé jsou menší, ale jsou populace, kde ty ploidie jsou smíšené, takže se nakonec uvažuje o tom, že se jedná pouze o jeden druh, tedy Peonia obovata, a že Peonia japonica, která byla určená pro ty menší diploidní rostliny, je synonymum. Vlastní Peonia daurica roste na Krymu a z Krymu zasahuje na Kavkaz a pozná se podle toho, že u kraje listů jsou mírně zvlněné a ze spodu šedivé, což ty ostatní pivoňky, které jsou tedy jako podruhy řazeny k tomuto druhu, nemají. V teplomilních porostech křovin či v šipákových doubravách a v lesích tedy dalších dubů. Většinou je teda teplomilnější nežli zbývající poddruhy tohohle druhu. Tadyhle vidíme pohled na předhůří Vysokého Kavkazu, kde se vyskytují dva poddruhy Peonia daurica, a to Peonia daurica subspecia Mokosevičí a Peonia daurica subspecia Lagodechiana. Peonia Mokosevičí kvete žlutě a Peonia Lagodechiana je takový chameleon, ona taky někdy se i tak jmenuje jako synonymum Peonia chameleon, která mění barvu, protože to je vlastně hybridní populace mezi Mokosevičí a mezi Peonia daurica kaukazika. Peonia kaukazika nebo Peonia daurica subspecie triternata
se od Peonia daurica nominátního druhu liší tím, že ty listy nejsou na krajích zvlněné a nemají zespoda tak sivý nádech. Je to rostlina, která také roste ve vyšších polohách, takže ve smíšených lesích, na okraji bučin a podobně. Dál na východ z této skupiny roste Peonia tomentosa, nebo Peonia daurica subspecie tomentosa, která má také bílé nebo nažloutlé květy. A opět tedy roste v listnatých lesích. Přibližně před 10 lety byl ze severního Iránu popsána Peonia wendelboi, což je vlastně druh, který je nejnižší, ona je vysoká tak do těch 20 cm a také má krásné žluté květy, podobně jako Peonia mloskosevičí. Ona se Peonie mloskosevičí hodně podobá, protože má také sivé listy, což je tak znak pro Peonia mloskosevičí. Ale paktní a také jako dělá takové poměrně hodně široké trsy. Roste na otevřených místech, které jsou na jaře docela vlhké, ale během léta hodně suché a vyprahlé. Když se podíváte na tu lokalitu, tak tohleto, tadyhle je další trs. Víceméně ty tmavě zelené rostliny, které vidíte, tak to všechno je Peonia wendelboi. Dostáváme se do další skupiny v té podsekci foliaté a to je skupina maskulá, takže skupina pivoňky korálové. A já tady jako první mám vybránu Peonia broterii, což je druh, který roste prakticky po úplně celém Španělsku až do Portugalska. Je tam relativně hojná, vybírá si pastviny, louky, ale také roste ve podrostu světlejších lesů, celkem není náročná na to, které dřeviny tam jsou, takže může být jak pod jehličnany, tak pod listnáči. Tady máme jednak pohled na lokalitu a pohled na plodnou rostlinu. Pro pivoňky se podsekce foliaté je charakteristické, že dělají, jak vidíte, v semenicích, tak tam vytrvávají neoplozená vajíčka, která mají takovouhle červenou barvu. Ty oplozená vajíčka, tedy zralá semena, jsou černá lesklá a neoplozená vajíčka jsou červená, což je velice pěkný efekt, zajímavý, ozdobný, dokonce se to používá i do vazeb. U zbývajících podsekcí a sekcí pivoněk tahle ten jev není a semena jsou buď černá nebo hnědá a pokud vajíčko není oplozené, tak se nevyvíjí a vlastně zaniká. Další druh, který roste ve Španělsku, ale pouze v jižním Španělsku a zasahuje také do severní Afriky, je Peonia coriacea. Která je té předchozí podobná, má ale listy, které mají našedlou barvu a mohutnější vzrůst a méně dělené listy. Přesuneme se do Blízkého východu, kde roste Peonia kesrovanensis, která v užším pojetí se nachází v Sýrii a ze Sýrie zasahuje do okolních států až po
Turecko. Velice podobná je Peonia turcica, která je popsaná z okolí Antálie. V kultuře se odlišují Peonia turcica raší o něco později, ale morfologické znaky mezi nimi jsou nepatrné. Týkají se především stavby plizen a pestíků, takže v současnosti jsou spojovány do jednoho druhu, a to Peonia kesruanensis. Ta vlastní Peonia kesruanensis raší a kvete velice brzo. U nás je to vlastně první kvetoucí pivoňka, rozkvítá už někdy v dubnu. Ale jsou to rostliny stejně jako ty španělské, které můžou namrzat, takže není úplně jistá kultura a je lepší je, když jsou holomrazy, chránit aspoň lehkou tkaninou před tím největším mrazem. Tady vidíme lokalitu Kazdak, odkud byla popsána Peonia turcica. Vlastní Peonia mascula je zase druh, který je pěstován už někdy od toho středověku, nebo minimálně od středověku, protože to vidíme první zápisy a první malby této rostliny. Takže se dneska dá těžko říct, kde je původní, protože ona má obrovský areál, který začíná ve Španělsku a končí někde na Blízkém východě. Ale právě je možné, že alespoň v té západní části areálu není původní a splanila tam z nějakého kláštera. Tadyhle vidíme obrázek z Matioliho herbáře, což je rok 1562, kde vedle sebe máme Peonia mascula, obrázek vlevo, a Peonia officinalis, obrázek vpravo. A už tady je krásně zobrazeno, jak se liší nejenom tvarem listů, ale i tvarem kořenů. Peonia officinalis byla považována za rostlinu léčivou, takže jí byl přisuzován ženský princip, proto také se někdy uváděla jako Peonia femina. Zatímco Peonia mascula jako rostlina, která nebyla používána jak léčivá, tak byla právě považována za ten mužský princip, takže jako pivoňka samec. A to jméno si udržela dodnes. Peonia mascula má také několik poddruhů. Jedním z nich je Peonia psí, kterou máme tady na obrázku ze západní Sicílie, ne z východní Sicílie, omlouvám se, z východní Sicílie. Roste také v Kalábrii a na několika lokalitách v západním Řecku. Je nižší než vlastní Peonia mascula, kompaktnější, no a také má jiné odění pestíků. Tady vidíte v kultuře v botanické zahradě v Troji. Dalším podruhem je Peonia mascula subspecie helenica, která má růst naopak na západní Sicílii a také roste na východním pobřeží Řecka. Tahle ta pivoňka se vyznačuje tím, že má velkou část jedinců v barvách bílých a žlutých. Ze Sicílie byla dokonce popsána jako samostatný druh, jako Peonia flavescens, českým botanikem Preslem, ale dneska tedy se řadí do podruhu Peonia mascula. V rámci jedné populace tam můžete vidět, jak rostliny kvetoucí růžově, tak v různých odstínech krémové, bílé či nažloutlé. K nejvzácnějším pivoňkám Evropy, které jsou tedy na seznamu Bernské úmluvy a Natury 2000, patří Peonia cambesedesii,
druh, který roste na Malorce, na několika málo lokalitách. Ona roste tam, kde není úplně zapojený porost, takže ku podivu nám roste i relativně blízko moře, kde ta slaná vodní tříž brání růstu vysokým travám. Je kompaktnější, drobnější, má červené stonky, listy, když jsou mladé, tak jsou ze spodu červené a s dobře patrnými červenými žilkami. V kultuře není mrazozorná, musí se pěstovat ve skalničkovém skleníku. Peonia clusii se od všech předcházejících druhů odlišuje architekturou listů, která vypadá spíš jako od pivoňky lékařské, ale molekulární data ukazují, že patří do této skupiny a také má ty plody s těmi červenými nezralými semeny jako ostatní rostliny ze sekce Peonia foliatae. Je to rostlina, která je také známa už velice dlouho. Dovážela se do Evropy, ale právě protože je z oblastí, které jsou hodně teplé, tak neúplně dobře zimuje, takže není v kultuře běžná. Roste na Krétě a jeden její podruh, Peonia clusii rhodia, roste na ostrově Rodos. A také do této sekce byla nově přiřazená Peonia mayrei, která roste v Číně a patří také k těm raným druhům, které kvetou velice brzo, někdy během toho dubna. Takže tady máme na obrázku, jak raší a ještě jsou na ní zbytky sněhu. Tahle ta pivoňka má takové zajímavé svraskalé listy. No, dostáváme se do poslední podsekce, a to je podsekce albiflore, kam patří Peonia emodii, což je druh z Himalájí. Ten vlastní druh se pěstuje minimálně, ale je to jeden z mateřských druhů Late Windflowers, odrůdy Late Windflowers, která vypadá velice podobně jako ten planý druh a tahle ta odrůda se pěstuje už relativně často. Rostliny této podsekce se odlišují tím, že mají na stonku více květů. Ty všechny předcházející měly pouze jeden květ na stonku. No a pak do této podsekce samozřejmě patří také Peonia lactiflora, která roste na velkém areálu Jižní Sibiře, Číny a zasahuje ještě do Koreji, Mongolska a není zcela jasné, jestli i do Japonska, protože tam ta obchodní výměna s Čínou byla velká, takže se dá těžko říct, které rostliny pěstované v zahradách a případně splanující do přírody jsou původní. No a posledním druhem, o kterém budeme mluvit, je Peonia animala, která tedy také patří do podsekce albiflore, ale odlišuje se tím, že má vlastně jenom jeden květ na stonku, i když on to není úplně přesné, protože ono v podpaždí listů má založená poupata, ale ta poupata se úplně nevyvíjejí. Tahle to je pivoňka, která má vůbec největší areál, protože roste od poloostrovu Kola až na Dálný východ a do severní a západní Číny. Což je tedy areál opravdu obrovský a navíc tedy poloostrov Kola je také nejsevernější místo, kde můžeme pivoňky v přírodě najít. Tahle pivoňka je hodně variabilní, takže v rámci toho druhu máme spoustu synonym. A některá ta synonyma se doteď drží a prodávají jako skalničky. A to jsou především kompaktnější druhy, které rostou ve střední Číně. Jsou nižší
a někdy i více květé, že ty poupata, že ta poupata, která jsou schovaná v pažní listu, se vyvinou až do květů. A to je peonia větší a ještě menší a ještě kompaktnější, výška tak maximálně do 30 cm peonia vulgvardii. Tadyhle máme takové typické stanoviště peonia anomala na Altaji a vidíme vlastní rostlinu nějakým porostu nízkých keřů, nějaký ty tavolníky a tubusy a podobně. Tím jsme se překlenuli přes botanické druhy a dostáváme se do další části přednášky a to jsou zahradní pivoňky. Jak bychom dělili zahradní pivoňky, tak základ dělení bude obdobný jako u těch botanických, takže je budeme dělit na pivoňky dřevité a pivoňky bylinné. Pivoňky dřevité jednak na pivoňky skupiny Peonia sufroticosa a potom na hybridy z Peonia delavayi. To jsou takové dvě velké samostatné skupiny, které se pěstují. No a bylinné pivoňky, nejčastější jsou kultivary od pivoňky lékařské a pivoňky čínské. Pivoňky lékařské jako prastaré odrůdy evropské a pivoňky čínské odrůdy, které vznikaly v Číně, ale největší šlechtění této skupiny bylo v Evropě v 19. století. No a potom máme hybridní pivoňky, které vznikaly křížením těchto dvou skupin, a to pivoňky čínské s pivoňkou lékařskou, pivoňky čínské s botanickými druhy, anebo některých botanických druhů mezi sebou. To jsou opět odrůdy, které vznikají v 19. století a začátkem 20. století. No a také se podařilo skřížit dřevité a bylinné pivoňky a tahle ta skupina se jmenuje jako meziskupinové nebo itok hybridy. Pivoňky jsou do kultury vnášeny ve dvou centrech. Jedno centrum je Čína, kde byly především šlechtěné dřevité pivoňky, ale také ta pivoňka čínská, Peonia lactiflora. A druhé centrum introdukce je Středomoří, kde se to týkalo především pivoňky lékařské. Pivoňky samozřejmě byly pěstovány nejenom jako rostliny okrasné, ale i jako rostliny léčivé. Ono to platí pro většinu těch prastarých kulturních rostlin, které jsou okrasné, že dávaly i nějaký další užitek, ať už jsou to kosatce, denivky, kůže, tak všechny tyhle ty rostliny poskytují nějaké silice, poskytují nějaké léčivé látky. Takže i pivoňky poskytují léčivé látky, sbírá se od dřevitých pivoněk kořen, a nebo se sbírají květy od té bílé pivoňky, která je odvozená od Peonia tlustý, většinou tedy z toho kultivaru Fengdambai. Z květů se květy se suší a dělá se z nich čaj, který má léčivé účinky, ale také se pije jenom jako tonikum. No a dál se ještě sbírají semena a ze semenci je možné lisovat olej a nyní se zkoumá, jaké látky olej obsahuje, protože také má nějaké biologicky aktivní látky a vypadá to, že bude mít větší význam v medicíně. Čína upřednostňovala dřevité pivoňky, protože dřevité pivoňky patřily k čínským symbolickým rostlinám, symbolizovaly císaře a symbolizovaly jaro, takže patřily k těm čtyřem hlavním okrasným druhům, které měly symbolický význam.
Bylina pivoňka byla pivoňka císařovnina, takže měla význam o něco menší, ale i tak to šlechtění probíhalo obou těchto druhů. První záznam máme někdy z roku 250 našeho letopočtu, kde je tedy popisováno pěstování pivuněk jako léčivých rostlin. A od 4. století se již pěstují i jako rostliny zahradní okrasné. Z 8. století pocházejí první popisy odrůd pivoněk. A v 11. století bylo známo již 42 odrůd v literatuře. No a v 16. století to vyrostlo na 274 odrůd dřevitých pivoněk v Číně. Pivoňky nové odrůdy byly velice ceněné, takže dokonce se nové odrůdy vyvažovaly zlatem, ale to bylo i u jiných druhů rostlin. Do Japonska se dostávají pivoňky v 8. století společně s buddhismem a v Japonsku tedy začíná vlastní šlechtění. Japonci mají trošku jiný vkus než Číňané, takže rostliny vyšlechtěné v Japonsku vypadají jinak. To můžeme si podívat tady na tenhle ten obrázek. Rostlina vpravo je taková typická čínská, kde vidíte, že ty Číňani mají rádi co nejplnější, nejtěžší květ, zatímco Japonci mají rádi velký, spíše poloplný květ. Takže se spíš blíží k našemu vkusu, nežli ty rostliny, které byly šlechtěny v Číně. Teď vidíme dva takové extrémní odrůdy. Shimane Shiki je odrůda, která je chimérou, takže kombinuje bílou a červenou barvu v rámci jednoho květu, anebo někdy dělá květy, které jsou bílé a květy, které jsou červené. A Doulou, což znamená zelený hrášek, je zelenokvětá plná pivoňka, která je právě jedna z těch prastarých čínských odrůd. Kromě vlastní Peonia subfruticosa se poměrně často pěstují i odrůdy od Peonia roky. Odrůdy od Peonia roky jsou vyšší, mají jemnější olistění, ale hlavně se vyznačují tou tmavou skvrnou na bázi korunních lístků. Tady na tomhle obrázku vidíme výsadbu pivoněk v letním paláci v Pekingu. A slavný dlouhý koridor, který spojuje jednotlivé pavilony v Pekingu, a on je vymalovaný a vymalovaný je právě mimo jiné i různými odrůdami pivoněk. Je to tedy z 19. století, takže to není příliš staré, ale je to takové to klasické čínské zobrazení, jak Číňané ty pivoňky malují. Na tomto obrázku máme expozici pivoněk v pekingské botanické zahradě. Když kvetou, tak samozřejmě je to velké lákadlo pro návštěvníky. A tady je příběh pivoňkové víly také v pekingské botanické zahradě. Jedním z center, kde docházelo v minulosti ke šlechtění pivoněk, je Luoyang. A v Luoyangu je několik zahrad pro turisty, kde ukazují pivoňky. A mají tam ještě takhle speciálně zařízené stínění, takže část zahrady nebo část výsadeb je různě stíněná a tím docilují, že ty jednotlivé části zahrady nakvítají postupně a celkově se protahuje doba květu. No a jsou to Číňané, takže oni to vysazují ve velkém počtu po jedné odrůdě.
tady také ještě Luo Yang, a to je pojízdná prodejna Pivoněk před tou ukázkovou zahradou. Pivoňky se do Evropy dostávaly poměrně složitě. Oni jsou známé od 17. století, protože misionáři se do Číny dostávali a tam se seznamovali s rostlinami, které se pěstovaly. Ale první zásilka se dostává až na konci 18. a začátkem 19. století. Zájemně se přijou Angličané a Francouzi, protože obě ty země dovezly pivoňky prakticky ve stejný okamžik, ale asi nejdřív byly dovezeny do Kew, do Anglie. Co se týče Evropy, tak v Evropě se pěstovaly vlastně v západní Evropě a střední Evropě tři druhy, a to Peonia officinalis, Peonia peregrina a Peonia mascula. A to velice hojně, jak v klášterních zahradách, šlechtických zahradách, tak ale i na venkově. A to až tak, že Mattioli píše, že pivoňka je růže chudých, protože je u každé vesnické zahrádky. Už v tom 16. století byla známá plnokvětá pivoňka. Tadyhle máme obrazy, které jsou takovým katalogem toho, co se pěstovalo v Holandsku začátkem 17. století. Jan Bergl starší namaloval několik sérií těchto obrazů, květiny v dřevěné váze, květiny v keramické váze a podobně. A tady máme právě mimo jiné i plnokvětou pivoňku lékařskou. Tady a potom tady. Takže víme, že plnokvětá pivoňka lékařská byla známá a pěstována až někdy v 16. století, ale nevíme, odkud pochází. Tady máme na vyobrazení z herbáře Lobelova a ještě z knihy Paradisi in Sole, kde ale už je plnokvětá pivoňka bílé barvě. To, co jsme si ukazovali, je tedy tato pivoňka lékařská Flore Plena, ten úplně nejběžnější odrůda pivoňky, s kterou se doteď setkáváme na venkovských zahradách. Je raná, takže ji vidíte relativně brzo kvést. No a od ní existují varianta bělokvětá a růžovokvětá, takže alba pléna a prozea pléna a také ještě běžně měnící barvu tábilis pléna. Další z těch starých historických odrůd je Peonia officinalis anemoniflora rosea, to máme na obrázku vpravo, a v Norsku pěstovaná Humilis flore pléna, což je asi nejběžněji pěstovaná rostlina v Norsku, ze skupiny pivoněk. U podivu se nepěstuje nikde jinde v Evropě. A další druh z této skupiny je Peonia mullis, která je také příbuzná k Peonia officinalis, a její původ je zahalený tajemstvím, protože vyrostla ze semen, které byly sbírány prý v přírodě z Ruska. Ale v Rusku se žádná takováhle pivoňka ani tedy v té době, v tom rozsahu, kdy byla sbírána, to bylo ještě tedy za carského Ruska, tak v tom areálu, kde mohla být sbírána, se tahle ta pivoňka nevyskytuje. Za to také byla pěstována v 19. století a je pěstována doteď běžně v Norsku. Takže si dokonce říká Tromso Peon, jako pivoňka tromská, zatímco v Evropě se pěstuje zcela výjimečně.
Je to druh, který velice dobře roste a právě má veliké nápadné květy, takže stojí za to, i aby se více rozšířila do kultury. První mezidruhový hybrid byla Peonia smoutý, což je hybrid mezi pivoňkou tenkolistou, Peonia tenuifolia a pivoňkou čínskou. Ta byla vyšlechtěná smoutem v roce 1840. Ale velké množství této pokusné hybridizace mezi různými druhy bylo až na konci 19. století, kdy se jim zabírá Francouz Victor Lemoine. A jeho pivoňky jsou doteď pěstovány, protože jsou velice zajímavé, pěkné. On používá ty kavkazské ze skupiny Peonia dahorica. Tady na obrázku máme odrůdu Archangel. No a tady vidíme další hybridy mezi těmi kavkazskými nažloutle kvetoucími pivoňkami a pivoňkou lékařskou. Zajímavý hybrid je Irlis Oud, což je nízká kompaktní pivoňka, která se používá na obruby záhonů a také je to tedy hybrid od Peonia tenuifolia. Pokud se skříží pivoňka čínská a pivoňka lékařská, tak vznikají rostliny tohoto charakteru, které mají tmavě červené květy. Někdy tedy jsou plnokvěté, někdy japonské, někdy jednoduché. Na obrázku je druda Chocolate Soldier. Poslední skupinou pivoněk, které byly šlechtěné, jsou vlastně ještě ne, ještě předtím máme Lemoineovy hybridy dřevitých pivoněk, které vznikly začátkem 20. století, kdy napadlo je skřížit Peonia delavayi s Peonia sufreticosa. Je to zvláštní, že Číňané ty rostliny pěstovali 2000 let a nikdy je nenapadlo tyhle dva druhy skřížit, ačkoliv je pěstovali nebo rostou společně, a napadlo to tedy až Francouze. A křížením vznikly Lemoineovy hybridy, což jsou vzrůstné velké dřevité pivoňky se žlutými, oranžovými, meruňkovými anebo tmavě červenými květy. No a ta poslední skupina jsou hybridy mezi dřevitými a pilinými pivoňkami. Napadlo je to skřížit už mnoho lidí, ale nedařila se tahle hybridizace. Povedla se až poprvé Japonci Toichi Itohovi v roce 1948. Takže až relativně pozdě, ale to byl profesor, kterého to zajímalo, jestli to vůbec jde, takže on ty rostliny vůbec neprodával, měl je na zahradě. Tam se s nima seznámil Američan Smirnov, který je dovezl do USA a začal je množit a dál prodávat. Jsou to rostliny, které kombinují vlastně tvar a barvu květů dřevitých pivoněk, včetně těch lemoánových, takže některé ty hybridy jsou žluté, ale jsou relativně nízké a dřevnatí jedině při zemi, takže nevytvářejí větší keře. Asi nejhezčí z těch žlutých je odrůda Barcela, kterou máme na obrázku vlevo. Jaké jsou květy zahradních pivoněk? Tak plané druhy pivoněk mají květy jednoduché, takže i jsou odrůdy s jednoduchými květy. Tady máme příklad odrůda Toma, taková hodně pěstovaná odrůda Peonia lactiflora s jednoduchými květy, a Red Romance,
což je hybrid mezi Peonia lactiflora a Peonia peregrina. Pokud dojde k částečné přeměně prašníků na korunní lístky, tak mluvíme o japonském tvaru květu. Mluvíme o to, protože tenhle ten tvar je velice oblíbený v Japonsku, ale nejenom v Japonsku, i v Evropě máme tenhle ten typ květu velice rádi. Ten střed může mít buď stejnou barvu jako nepřeměněné korunní lístky, anebo ta barva může být odlišná. Tady vidíme různé odrůdy od Peonia lactiflora, které mají japonský tvar květu. No, japonský tvar květu můžeme mít i u hybridů mezi Peonia lactiflora a Peonia officinalis, takže vidíme, že mají tmavě červenou barvu těch květů a tedy přeměněné tyčinky. Poloplný květ má zmnožené korunní lístky, ale tyčinky zůstávají zachovány víceméně v tom původním množství a původním tvaru. Velice častý je poloplný květ u dřevitých pivoněk, u bylinných pivoněk je častý mnohem méně, ale v současnosti se objevuje relativně hodně nových kultivarů, které mají poloplný tvar květu. Takový zvláštní jsou pivoňky s chryzantémovým květem nebo také s monstrózním květem. Ku podivu jsou to rostliny, které se šlechtí především nyní a objevuje se spousta nových odrůd tohoto tvaru květu. No a plný květ má už přeměněné tyčinky plně do tvaru menších korunních lístků. Neliší se barvou. Tady ukázku plných plnokvětých pivoněk. A pokud jsou rozdíly ve velikosti a je zachována řada velkých okrajových korunních lístků, tak se někdy mluví o globózních nebo bomb plných pivoňkách. Máme na obrázku zde. Pokud chcete vidět větší sortimenty pivoněk, tak u nás můžete navštívit botanickou zahradu hlavního města Prahy, takže zdejší Trojskou zahradu. Můžete navštívit Průhonickou botanickou zahradu, která těsně přiléhá k Průhonickému parku a chodí se do ní, tedy Průhonickým parkem, je to v rámci jednoho návštěvnického kruhu. A také je slušný sortiment v zahradě léčivých rostlin v Hradci Králové a ukázka z pivoněk je také v arboretu v Brně. Takže v těchto těch zahradách můžete vidět bohaté sortimenty jak dřevitých, tak bylinných pivoněk. No a ty první dvě jmenované zahrady také nějakým způsobem přispěly ke vzniku nových odrůd. V Trojské zahradě jsme udělali pokusní výsev, je to poté, co jsme získali zásilku dřevitých pivoněk z Číny, tak jsme se sbírali semena. Bylo celé pařeniště semenáčků, některé z nich nebyly razuzdorné, takže došlo k první selekci, pak ještě docházelo k další selekci, vybrali se ty nejživotnější rostliny a z nich potom ty, které nejlépe kvetly, takže přibližně 10 rostlin, které mělo zajímavý tvar a barvu květů, bylo vyselektováno, jsou vysazeny na okraji pivoňkové louky a tyto rostliny byly pojmenovány a dál se množí pod kultivarovými jmény. Tady vidíte příklad toho, co je tedy původem z botanické zahrady hlavního města Prahy a ta jména, která jednotlivé klony dostaly.
a množí je školka Petra Berana a Martina Lemona v Řeži u Prahy, kde tedy celý tento sortiment je možné získat. Další rostlina je víceméně náhodný semenáč, který byl ve výsevu Peonia mlakosevičí. Je to rostlina, která je hodně raná, má takový zpřímený charakter, velké dvoubarevné květy a my jsme ji pojmenovali Iroi Caucasia. Další rostlina z tohoto výsevu, která také ale není čistá Peonia mlakosevičí, byla pojmenována jako Yellow Caucasian. Obě ty rostliny jsou velice životné, dobře rostou, takže se už dali do kultury a možná, že časem budou i máni v některých zahradnictví. Další byl náhodný semenáč od Peonia anomala, který my jsme pojmenovali anomala semipléna, protože občas vytváří takto poloplné až plné květy, ale tohleto jméno bylo neplatné, protože od 50. let se nesmí používat latinská jména pro kultivary, takže jsme ho museli oficiálně přejmenovat na Forest Sprite. Také životná rostlina, ale spíš do takových přírodnějších zahrad. Sbírka v Průhonicích má relativně dlouhé trvání, protože byla založena někdy kolem roku 1965 docentem Hoffmanem a její základ vlastně tvořily rostliny, které byly pěstovány v dendrologické společnosti. Tahle sbírka postupně byla rozšiřována. Jejím kurátorem po dlouhou dobu byla Uliana Blašková a Uliana Blašková zkoušela výsevy jednak japonských pivoněk a jednak hybridů. A některé ty pokusné rostliny jsou velice zajímavé, takže jsme je také pojmenovali a začali množit jako odrůdy. Tady vidíte jedno s jednoduchým květem, Nobel Carmen, která je taková poměrně vysoká, vzpřímená, s touhle s tou výraznou barvou. Blanka z Valois má zajímavá poupata, je hodně plná a je to vlastně první pojmenovaná česká pivoňka, která se dostala do kultury, množili školky v Litomyšli. Alžběta Pomořanská, také docela zajímavá na přechodu mezi japonským tvarem květu a pivoňkou. Anna Falcká je nižší, kompaktní, jednoduchá pivoňka. A Anna Svidnická je také nižší, kompaktní, ale se světlým, skoro bílým květem. Typicky japonská je Andromeda a Cassiopeia. No a velice pěkná odrůda je Moonlight Sonata s poloplným květem, takhle výrazně bílým. Těch semenáčů bylo samozřejmě mnohem víc, ale jsme vybrali jen ty nejzajímavější. Takhle vidíte ukázku těch dalších, které díky Uljaně Blaškové máme v Průhonicích. Jako zvláštní sérii odrůd máme makovou sérii, která má svůj prapůvod v odrůdě Marie Fischer. Semena této odrůdy byly dovezeny do Německa, do školky hraběnky Cepelínové a tam vznikla odrůda Gedenken a semena z odrůdy Gedenken dovezl Milan Blažek s Ujanou Blaškovou
Vysely je v Hronicích a selekcí z nich vzniká maková série. Zatím máme tedy vybrané tyhle ty tři barvy, tyhle ty tři rostliny. Jsou to mohutnější, rané pivoníky, mají tedy jenom jeden květ na vrcholu. Ten květ vydrží relativně dlouhou dobu, nějakých 14 dnů, což je u jednoduchých pivoněk zajímavá vlastnost. Další zajímavým semenáčem je tady chlupáček, což je odrůda, která je chlupatá na obou stranách listů. Ty mladé listy jsou šedivé a takhle se na nich krásně tvoří kapky rosy. A má taky pěkné velké květy. Je to semenáč, který vznikl asi skřížení mezi Peonia officinalis a Peonia arietina. Tadyhle jsou novější hybridy. Je to trojský Irly Kaukazian skřížený s Peonia rosí, ale z toho ještě teda žádné odrůdy nemáme vyselektované a vybrané. No a další série, která byla, je série těch monstrózních rostlin, kde jsme zkoušeli vysévat semena z volného sprášení od odrůdy Green Lotus a přibližně 1/3 z těch semen také má monstrózní tvar květu. No a z nich jsme vybrali tady tři odrůdy, které jsou pojmenovány podle skřetů z Pána prstenů. A ještě několik dalších odrůd čeká na to, aby jsme je vyhodnotili a případně pojmenovali. Zajímavá rostlina je taky tento hybrid. Je to hybrid mezi Peonia tenuifolia a Peonia abovata. Té Peonia abovata, co má diploidní počet chromozomů, takže správně by to asi měla být Peonia japonica. Ta dostala jméno Eroticon, což je po významném českém filmu z období první republiky. Byl to první zvukový film. No a její sesterská rostlina se jmenuje Extáze, což byl jeden také ze slavných českých prvorepublikových filmů. No a tady ještě vidíme, jak vypadají hybrid mezi Peonia anomala a Peonia tenuifolia, ale tyhle hybridy ještě také dál hodnotíme. Zkoušeli jsme i křížení dřevitých pivoněk. Tady na tomto obrázku je hybrid mezi Peonia papaveracea a Peonia ostý, což jsou docela zajímavé rostliny. Také jich máme větší počet, takže vybíráme, která z nich je nejhezčí nebo nejživotnější a máme domluvíno, že i tahle ta rostlina bude pojmenována a bude dál množená. No a ještě jsme zkoušeli i nějaké ty lemoánovy hybridy, takže Peonia lutea a Peonia papaveracea, což jsou hybridy, které jsou zajímavé tím, že dělají podzemní výběžky, takže dělají kobercovitý porosty, ale mají bohužel malé květy, takže nejsou až tak výrazné. No a ještě je jedna skupina odrůd, která také nemá úplně nejzajímavější tvar květů, ale je zajímavá tím, že hodně tmavě purpurově raší a ta purpurová barva vydrží až do období, kdy ty rostliny kvetou. Takže to máme Trojan Black, která pochází z pražské botanické zahrady a Salamandra, který pochází z Průvonic. Tady pak mám ještě stručně, jak vznikají odrůdy, protože zatímco popsat planý druh je relativně složité, tak odrůdu popíšete jednoduše, stačí, pokud je jméno té odrůdy zveřejněno v nějaké tiskovině a musí u toho být obrázek nebo popis. A ta tiskovina může být víceméně jakákoliv,
takže i třeba zahradnický katalog. To je platné jméno. Ale aby ve jménech nebyl zmatek, tak se ještě odrůdová jména registrují. Registrují se u mezinárodních autorit a pro pivoňky je to americká pivoňková společnost, která vede registr pivoně. Pokud chcete pivoňku registrovat, musíte vyplnit docela pečlivý dotazník s velkým množstvím znaků, a to včetně toho, že odečítáte barevnost květů na nějaké RHS stupnici, tedy stupnici, kterou vydala Royal Horticultural Society. Tu máte tady, vidíte, jak ta stupnice vypadá. Vy se pokusíte najít barvu tak, aby odpovídala tedy některému tomu čtverečku. Ten čtvereček má kód a to je tedy kód té barvy, který napíšete do toho formuláře registračního. No a potom, když se to povede, zaplatíte poplatek, tak se vaše pivoňky objeví v tom registru, včetně tedy toho přesného popisu, jak máme tady trojského Irly Caucasian. A blížíme se ke konci přednášky a to je věnováno pěstování, množení a vůbec zahradní kultuře. Pivoňky jsou charakteristické pro, mimo jiné, pro venkovské zahrady, kde se pěstují velice často, jak tedy Peonia officinalis, Flore pléna, tak různé odrůdy od pivoňky čínské. Velice pěkně působí taky jako solitary v trávníku, a to především dřevité pivoňky. Méně často je můžeme vidět v nádobách, oni plně zrovna nádoby nemilujou. Jiné pivoňky radši vůbec ve větších nádobách nepěstovat, ale dřevité pivoňky se dají pěstovat v nádobách a dají se i bonsajovat, takže můžete vidět i pivoňkové bonsaje. Kromě květů jsou pivoňky ozdobné jak tím, jak raší, protože při rašení jsou velice zajímavé texturou i barvou. No a pivoňky také na podzim mění barvu, barví, a to především dřevité pivoňky, takže to je taky zajímavý okrasný prvek, se kterým musíme při výsadbě můžeme počítat. Bylinné pivoňky vysazujeme relativně mělce, tak jako pupeny by měly být přibližně na palec od povrchu půdy. Dřevité pivoňky naopak se snažíme co nejvíc utopit, protože oni z těch větviček vypouštějí kořeny a pokud je máme roubované, tak je dobré, aby ten roub zakořenil a vyživoval se vlastními kořeny. Takže to je rozdíl. Dřevité pivoňky sázíme co nejhlouběji, ale samozřejmě kusté větvičky musí čnít na zem, zatímco bylinné pivoňky sázíme relativně mělce, protože pokud je zasadíme hloubš, tak nám špatně rostou, špatně kvetou a také hodně trpí modry týdou. Nejlepší termín na výsadbu je konec léta, začátek podzimu, aby stačily do zemi vytvořit drobné kořeny. No a místo vybíráme světlé, pokud možno na sluníčku, jenom pivoňku japonskou, a některé kavkazské pivoňky chtějí spíš polostín. Zalévat prakticky nemusíme, zalévají se jenom ty čerstvě vysazené rostliny, když raší, pokud nejsou dostatečně zakořeněné, jinak suchem netrpí, ale potřebují pivoňky velké množství živin. Takže je musíme pravidelně hnojit, nejlépe kompostem na podzim, anebo tedy nějakým minerálním hnojivem brzy na jaře. Množení pivoňek. Bylinné pivoňky se prakticky množí pouze dělením. Výsevem je to složité, protože samozřejmě odrůdy nám nedrží
od růdy štěpí a pokud bychom chtěli vysévat plané druhy a máme víc pivoněk na zahradě, tak s velkou pravděpodobností se nám mezi sebou prokříží, takže také nedostaneme věrné potomstvo. Dřevité pivoňky se množí složitěji, protože velice špatně se řízkují. Jsou lidi, kteří umějí pivoňky nařízkovat. Tady v Trojské zahradě jsme to zkoušeli a tak povedlo se. Několikrát se nám povedlo Lemoánovi pivoňky množit řízkováním, ale je to náročné a relativně málo výtěžné. Takže dřevité pivoňky se množí buď loubováním na kořeny vlastní nebo kořeny Peonia lactiflora, ale odrůd, které nevytvářejí na těch kořenech pupeny, aby nám nepodrůstaly, anebo se množí různým způsobem křížení. To křížení vypadá tak, že se třeba keř zasype zeminou a za dva roky se celý vykope a roztrhá na jednotlivé kousky, jak to vidíme na tom obrázku vlevo. Tadyhle máme jiný způsob hřížení. To je větev, která je zahrabána do země a z jednotlivých pupenů nám takto vyrůstají mladé rostliny. No a ten koncový pupen i vykvete. Takže to je vlastně všecko. Prodej pivoněk u nás mají velké školky, ale snad už jenom ve školkách v Litomyšli se ve velkém pěstujou bylinné pivoňky a tedy v Řeži u Prahy můžete sehnat dřevité pivoňky. Pokud budete kupovat pivoňky z dovozu, tak si především ty dřevité pořádně zkontrolujte, jestli nejsou namrzlé, protože oni cestují velice dlouhou dobu, zvlášť pokud jsou zasílány z Číny, tak je to velice složité pro ty rostliny na přežití. A také nedoporučuji je nakupovat teď na jaře, kdy se objevují v některých hypermarketech, protože se budou hůř vnímat, než když je budete vysazovat na podzim. Takže děkuju a teďka asi bude čas na dotazy. Já mnohokrát děkuji za krásnou přednášku. Musím říct, že jsem byl ohromen šíří těch různých vyšlechtěných druhů. Pokud byste chtěl někdo položit jakoukoliv otázku, využijte prosím chat. Přednášejícímu přednášku dotaz použijeme. Ještě než se nám tady se sbírají, tak já bych se chtěl zeptat. Mě to tedyž nedá, v té celé škále, kterou jste tady představil, tak jsem se chtěl zeptat, jestli máte nějakou oblíbenou pivoňku, kterou vy sám jakoby, k ní máte nějaký vztah a proč? To je strašně těžká novinářská otázka, protože tohle to jsou ty otázky, kterými dostáváme docela neradi. Tak já mám rád hodně pivoněk. Většinou, pokud se některé sbírá v přírodě, tak tomu má člověk takovej ten vztah, protože že jo, chodí den, chodí dva dny, furt to nemůže najít, teď se rozhodne, dávám posledních 10 minut, abych našel a ejhle, ona tam roste, tak to je štěstí. A nebo dávám posledních 10 minut a ona tam neroste, že jo, ale i to se může stát. Takže takhle mám, že jo, několik druhů, který jsem našel takhle úplně těsně předtím, než se musel z lokality odejít, takže to jsou samozřejmě oblíbené rostliny. No a potom také to, co člověk zkouší a šlechtí a vyjde něco zajímavého. Takže takhle zajímavá pro mě je ten erotikon, protože to je opravdu pivoňka, která budí pozornost. Ono to jméno jí myslel Martin Hajman, že no, který jich viděl a prohlásil, joj, to je erotikon. Tak jsme se pak ale dohodli, že to je podle toho českého firmu, že to je jméno tedy vzniklo takhle. No a to je zajímavá pivoňka a ta teda už teďka je v mnoha botanických zahradách, protože když někdo přijde z botanických zahrad a vidí zrovna jí květu, tak po ní touží, takže máme pořadník na ní a posíláme ji teda podle toho pořadníku. Ale už jsem ji dal i do některých tedy zahradních školek, takže
snad časem bude i v prodeji. Tomu švédkyní, který jsem chtěl odpověštět, vlastně, kdy jste to určitě musel začít, ten okamžik, když si řeknete, tak tohle už je nově vyšvětěná odruda, už pojmenujeme. Jak probíhá ten proces toho rozhodování, jestli třeba úplně startovala, nebylo vyvěstováno, jste tam naznačil nějaký registr, ale ten se podíval pouze jmen. Tak ono šlechtění pivoněk je na strašně dlouhou dobu, ono to nejde hned. Protože jednak pivoňka vám nevyklíčí třeba ten samý rok, co ji vysejete, ona může jeden, dva roky přeléhat, protože vyžaduje stratifikaci, takže klíčí pomalu. A potom až 5 let trvá, než vám vykvete. A ještě když vykvete poprvé, tak většinou vykvete jednoduchým květem a ty plný květy se začnou objevovat, až když ta rostlina zesílí. Jo, takže někdy to může trvat i 10 let, než dostanete ten konečný tvar, který můžete hodnotit. Takže je to opravdu na dlouhou dobu a proto taky se zrovna šlechtěním pivoněk věnuje relativně málo firem. Jo, když se kouknete na kosatce, tak kosatec vám vyklete za nějaký 2-3 roky a máme spoustu amatérských i profesionálních šlechtitelů kosatců. Protože se dočkají brzo, je to stabilní ty květy, hned na poprvé vám vykvete tak, jak to má vypadat, čili paráda. U těch pivoněk je to takové mnohem delší, zdlouhavější, takže to není takový ten šok. Uá, teďka mě to vykvetlo, to je teda něco novýho. Tak to není, je to opravdu tedy o tom čekat, vydržet a postupně to nějakým způsobem hodnotit. No a teďka vy to porovnáváte a samozřejmě, že když máte k dispozici velkou kolekci rostlin, jak je tady v pražské botanické zahradě, jak je v Průhonicích, tak máte to s čím porovnávat a zjistíte, jestli je to nové. Jestli tam jsou nějaké znaky, které jsou něčem nové, jestli to dává něco novýho. No a když je to nový, tak se rozhodnete, že tedy to stojí za to, to nějakým způsobem dál popsat a případně tedy tomu udělat certifikaci. Rozumím, takže to je na dlouhý běh. Doufám, že se, pokud máte rozběhnout to na více tratích, to bude, že se vám nemůžete, padlo tady dotaz, jestli byste mohli ještě jednou připomenout, kde se dají ty vojníky koupit. Tady dotaz No, to záleží na tom, co si chcete koupit. Jestli chcete vybírat z nějakého hodně širokého sortimentu, tak to v Čechách není možný. Jako nejširší sortiment byl ve školkách Litomyšly, tam jako si člověk vybral. Nevím, jaká je situace teďka, jestli se změnila nebo ne, ale to bylo vlastně v současnosti jediné sortimentální zahradnictví, které dodávalo rostliny, které byly vypěstovány u nás, co se týče bylinných pivoněk, ty dřevité tedy, ty jsou v té řeži. Ale pokud chcete hodně velký sortiment a zajímavé odrůdy, tak musíte jít do zahraničí a asi nejlepší evropskou firmou je Peonie Serviere ve Francii. Tahle ta firma má široký sortiment a nemá záměny, což je skvělý, protože pokud už dáte nějakých těch 20-30 euro za rostlinu a přijde vám něco jiného, tak to člověka mrzí. A tady máme jistotu, že záměny nejsou. Je to firma, která funguje někdy od roku 1850, takže strašně dlouho rodinná firma a obchoduje bez problémů. Peonie Serviere. A potom jsou velkoproducenti v Holandsku, kteří také teda dávají sortiment, který nemá záměny. Jsou možná o něco levnější, ale ten sortiment není až tak veliký. A asi s tou nejznámější firmou, která je v prvovýrobě, je Greenworks.
holandským. Takže tyhle ty dvě firmy bych doporučil. Jinak se dá nakupovat i napřímo z Číny, ale v současnosti, jak se zpřísnily celní předpisy, tak by to asi bylo složitější. Navíc Číňani neradi posílají po jedné rostlině, že ty vyžadují nějaké ty větší zásilky, ale někdy se to dá usmlouvat. Jo, a to se dá dohledat po internetu a tam ale zase nemáte vždy úplně jistotu, že vám přijde to, co jste si objednali. Pane, já vám v tuhle chvíli velice děkuji za krásnou přednášku. Pokud by měl ještě kdokoliv z přítomných jakýkoliv dotaz, určitě neváhejte využít prostředí chatu k tomu, abychom vám je následně zodpověděli a rozeslali. Děkuji všem za pozornost a určitě vás zvu k návštěvě Botanické zahrady v Praze, ať už teď, kdy probíhá výstava orchidejí, anebo pak v době, kdy bude pivoňková louka plném květu. Děkuji za pozornost a těším se za týden, kdy nás čeká poslední přednáška tohoto cyklu.